Lukáš zmínil, před časem jsme se bavili o té minisérii nebo o těch tématech, které začal Artur před 2 týdny. Pokračovala v tom Ida dneska, já a příště to ukončí Lukáš. A tak jsme přemýšleli, jak to vůbec nazvat. A tak mi napadlo, je to v podstatě takový normální život. A to, o čem tady chceme mluvit. Proto bych se chtěl vlastně vrátit k těm dvěma předchozím zamyšlením a trošku navnadil ty, kteří třeba to neslyšeli nebo to neviděli, tak, aby si našli čas místo, nevím, rouzdání internetem, sledování zpráv, nevím, o čem pandích mláďatech, zoo, nebo já nevím o čem, abyste si našli čas a poslechli se to nebo se na to podívali, protože já si myslím, že to stojí za to. A Artur před 2 týdny mluvil o životě se záměrem a zmiňoval, že k tomu potřebujeme 2 hlavní věci, a to je správný cíl a horlivost. A tím cílem zmiňoval, že je to stát se pravým člověkem, tedy dorůst do Krista, toho prototypu dokonalého člověka. A za druhé, horlivost, kterou nevyprodukujeme tím, že se budeme snažit, ale zmiňoval to, že to pramení od Božího trůnu. Pramení to od přebývání s Bohem. A já si osobně myslím, že to bylo jedno z jeho nejlepších zamyšlení o životě, které měl. A nevím, jak to udělat. Artura znám už víc jak 30 let a nic neproměnilo jeho charakter víc, než to, že se vydal na cestu za Ježíšem. A v kombinaci s jeho kritickým myšlením to přineslo velký užitek ve chválách. I v tom, že je učitelem. V tom věřím. Takže to byla taková malá reklama na to, abyste se na to podívali, poslechli se to. A jelikož Artura znám, tak vím, že po tomhle slově mi řekne, že jsem cip. Že takhle o něm mluvím před lidmi, ale takhle budu aspoň vidět, že je všechno v pořádku. A minulý týden vlastně Ida mluvila o takovém zajímavém tématu, co vlastně Bůh od nás chce, jaký je Boží plán, a používala takové zajímavé citáty, mi se to strašně líbilo. První byl, myslím, o tom, že porovnovala, jak je ta Boží vůle, jestli to je pak ten život na té špičce jehly, kdy balancujeme a často spadneme a jsme mimo Boží vůli, nebo jestli to náhodou spíše není jasně ohraničené teritorium, na kterém můžeme volně se pohybovat. A pak to doplnila tím skvělým citátem, myslím, že nějakého Augustína. Neznal jsem ho, tak jsem se díval, že žil ve 4. století a on tehdy řekl, miluj a dělej, co chceš. Jednoduchý citát. A zmiňovala to, že Bůh s náma počítá jako s lidmi, že ví o nás, že máme chyby, nejsme dokonalí, ale pokud se chceme podílet na tom Božím plánu, tak je těžké nenaplnit Boží vůli. A zmiňovala různé příběhy lidí z Bible, jako Davida Jákoba, kteří různě selhali a prostě neúplně všechno zvládli, ale nedostali se mimo ten celkový plán. A tak pokud chceme naplnit Boží vůli, tak buďme aktivní a kladíme si otázku, co můžu udělat dobrého. Komu můžu prokázat lásku. Takže to je reklama na předchozí dvě kázání a dneska tu teda před váma stojí někdo, kdo jste určitě poznali, to je klasik, prostě moje nervozita mi nedovolí jíst den předem. A přesto, že jsme hráli s kapelou nějakou dobu, občas někde člověk něco řekne, tak se prostě nic nezměnilo, pořád jsem vyklepaný, jsem to pořád já. A dneškem ale chci pokračovat a podívat se na pár myšlenek o životě, jaký může být náš život, abychom byli
neodolatelní pro druhé. A podíváme se do historie, jak to dělali, jak to zvládli první následovníci učení Ježíše Krista. A potom se možná podíváme na to, jestli my bychom taky mohli s tím něco udělat. A když se podíváme na tu historii církve, tak tam vidíme, že to byli obyčejní lidé, rybáři, kteří, dalo by se říct, vlastně neměli šanci. V době Římské říše, kdy Řím jednoznačně vládl na tom území a byl takový takzvaný ten Pax Romana, to znamená římský mír, který byl vynucován vlastně násilím a vojenským vlivem. A tak jak to teda dokázali? No, byli v prostředí, která opravdu z lidského hlediska nemá žádnou šanci na změnu. A možná i trošku víme, že oni čekali od Ježíše, od Mesiáše, že přijde a teď to tady konečně zachrání, konečně vysvobodí a politicky změní tu situaci. A jako Ježíš žil a se nic nedělo, tak to trošku divné, ale Ježíš se jim to trpělivě snažil vysvětlovat, co je to Boží království. A možná se podíváme na první text, který pro ně musel být jako jedna z věcí, kterou nechápali, teda jak ten Ježíš chce změnit ten svět. A je to z Marka ze 4. kapitoly, z 30. až 32. verše. A říkal, k čemu přirovnáme Boží království, nebo jakým podobenstvím je znázorníme? Jako zrno hořčice, když je zaseto do země, je menší než všechna semena na zemi. A když je zaseto, schází a stává se větším než všechny zahradní byliny a vytváří velké ratolesti, takže v jeho stínu mohou hnízdit nebeští ptáci. A v podstatě toto přesně vytvořili první následovníci Krista. Oni byli velmi malí, to bylo pár lidí, kteří přinášeli postupně a pomalu hodnoty do společnosti, které v té době v té společnosti nebyly. Byla to láska, milosrdenství, přinesli hodnotu ženy, v té době vlastně žena jak moc velkou hodnotu neměla. Narovnali různé sociální vrstvy, etnické skupiny, to všechno přinesli křesťané, kdy postupně, pomalu ukazovali, jak se dá žít jinak. A tím se stávali neodolatelnými pro tehdejší společnost. A i třeba otroctví, které bylo běžné, to v Římské říši, to byly stovky tisíc otroků, kteří trpěli, tak najednou, když se nějaký otrokář vydal na cestu za Ježíšem, tak se dozvěděl, že jeho otrok je vlastně jeho bratr. Takže je trošku problém. A tím pádem i to otroctví postupně mělo problém se udržet. A tím, že zhruba třetina lidí, kteří z těch, dejme tomu 500 tisíc otroků každý rok přibylo, tak těch 150 tisíc bylo z dětí, které byly odloženy. To znamená, že tehdy hodnota života jako nula. Jo? Že se vám dítě nelíbilo, nezdálo, špatné pohlaví, prostě, nevím, křivá ruka, tak ho odložím, vydáme ho na pospas. Jo? To bylo běžné. A dneska si říkáme, to je naprosto šílené. A díky Bohu, že to je naprosto šílené pro nás dneska. Díky právě těm lidem, kteří s tím začali něco dělat. A protože tehdy se našli vynálezavci, že? Pozbírali ty děti, vychovali, máme otroka, prodáme, máme peníze, jako dobrý biznis. Ale křesťani začali přijímat ty lidi do svých rodin. A přestože to milosrdenství a vůbec emoce byly považovány za slabost, tak najednou lidé vidí, že to, co bylo normální, prokazovat nějakou, dejme tomu, lásku u sebe v rodině, tak vidí, že křesťané jdou za ty hranice, prokazují dobro lidem mimo, zvenčí, lidem, kteří to vůbec nezaslouží. A přivedli právě tu starost o slabší, o lidi v nouzi, hodnotu člověka a života. A naše společnost je tím prosákla už teď, jo? A je to dobře. A když jako podrobně dlouhou sérii o tom má můj oblíbený pastor Zace Králové, Lukáš Targoš, kdybyste měli zájem, tak si to poslechněte, jmenuje se to Tichá revoluce. No a teď samozřejmě je otázkou, co my s tím, že? My už prostě žijeme úplně v jiné době. Možná nás to může povzbudit, že svět býval většinou barbarský a dneska už
z většiny teda barbarsky není. Možná se můžeme přestat ohlížet na to, v jakém prostředí jsme, že jsme tu sami, že nic nedokážeme. A protože pokud by tohle si řeklo těch pár rybářů, že stojí proti obrovské říši, tak je to možná ta klíčová věc, že oni nestali proti nikomu. To je to, co možná my v životě občas uděláme, že se jako snažíme stavit proti něčemu. To je zlé a to je dobré. Ale první křesťané nestali proti římské říši. Oni žili v ní a mezi lidmi šířili Ježíšův pohled na věc. A právě ten Augustin ze 4. století, který tu minule zazněl, tak když jsem můžu teda našel na internetu, tak jsem zjistil, že je celkem moudrý týpek, měl mnohem víc zajímavých citátů a jeden z nich, si vemte, že to je ze 4. století, tak v nich řekl: tak často slyšíme, jak lidé říkají, zlé časy, svízelná doba. To slyšíme i dneska. Je? A on říká, žijeme dobře, pak bude i naše doba dobrá. My jsme ta doba, jací jsme my, taková je doba. Tady nám to trošku jakoby tu zodpovědnost přenáší na někoho jiného než na oni, nebo někdo. A právě možná, že občas máme ty tendence v uvozovkách, věřím, že ne fyzicky násilně, ale chápete, co chci s tím říct, že násilně se snažíme ovlivňovat lidi kolem sebe, tak jsme přišli na to, že takové lidi, jako k ním se radši člověk nehlásí. No. To je trošku jakoby ostuda. Mám zkušenosti z práce. Jo. To křesťan, který jako úplně upřímně se stydím. A teď láskuje, co s tím. Protože právě se snaží tak nějak násilně přinášet tu změnu. No a to, co si myslím, že můžeme dnes ve světě ovlivnit a jako osobně nebo jako komunita lidí, jsou pořád podobné hodnoty. Tam se nic nezměnilo. A já bych chtěl dneska mluvit krátce o takových třech bodech, dejme tomu, v čem můžeme posunout, jak se říká, tu vlajku dál, to, co se postupně po staletí přenáší, tak jít dál. A je to láska a milosrdenství. A už tady v minulých nedělích zaznělo, že bychom potřebovali trošku být víc radikální. A tak já řeknu, že buďme radikální v lásce a v milosrdenství. Přestože už bylo hodně uděláno, vidíme, jak se lidi dokážou semknout, jak společnost dokáže pomoct lidem v nouzi. To je jedno, jestli je to zemětřesení, válka, je to cokoliv, tak mám takový dojem, že to je taková emoční věc, jo? Že ano, je krize, takže lidi semknou. Je to skvělé, ale přesto si myslím, že tu je prostor pro církev, aby šla za hranici toho, co je normální ve společnosti dnes. Tak jako šli první křesťané za hranici toho, co bylo tehdy normální. A naše společenství může ukazovat lásku a milosrdenství bez rozdílu. Na druhou stranu, kdo by to měl zase někam posunout dál jiný než my? A v osobním životě o tom mluvila Ida minule. To jsou takové ty drobné, dobré skutky, které přinášejí radost nebo naději tam, kde není. Já osobně jsem před pár týdny šel na večeři z práce v Ostravě a tak bylo to prostě v centru, zaparkoval v Karolíně, jo. A šel jsem pěšky kousek. A po cestě mi zastavil takový mladý kluk, nejen 30-35 let. A klasika, že? Jestli nemám peníze, jestli bych mohl pomoct. A tak mu říkám, co konkrétně potřebuješ? A on, že má hlad, že prostě nemá jídlo. Jsem si říkal, ty taky mladý člověk, to co dělá s tím životem? A tak jsem už takové, jako měl fakt předsudky, říkal, ty, jako tam ten příběh je takový, že já jsem šel zpátky, skočil jsem tam do Albertu, nakoupil jídlo, všechno. A říkal jsem mu, počkej tu, nikam nechoď, protože tam je plno lidí, počkej tu, před Karolínou přijdu. No a tak jsem přišel a on nikde. Tak jsem si myslel, jaký to bude dobrý skutek, no a on nikde, že?
No a tak jsem tam tak stál s tou taškou. Co teď? A za minutu nebo za dvě jsem si všiml takové ženy, 40 leté možná se synem, která tam sedí a prostě hlava dolů, úplně skleslí lidé. Takový, prostě jak to říct, člověk občas to vycítí, že něco se prostě děje. Tak jsem za nimi šel a zeptal jsem se, říkal jsem celou tu situaci, říkám, prostě mi tu, mám tu jídlo, nechcete jako jídlo. A oni se úplně rozzářili, že ano, že oni by rádi prostě něco pojedli. A viděl jsem prostě, že mám ještě asi něco udělat dalšího, tak jsem říkal, nechcete se modlit za něco. Ta paní se úplně rozplakala, úplně vymykla. To byla taková pořádná ženská při sobě. Jo. Vymykla a teď začala mluvit svůj příběh, že umírá, kašle krev a tak dále a tak dále. A tak jsem říkal, OK, tak se jmenuje, budeme se modlit. Modlil jsem se, nechal jsem jim to a to bylo zvláštní, že tahle zkušenost zase po delší době, kdy člověk toto neudělal, mě tak dostala, že já jsem prostě 10 nebo 15 minut možná nebyl schopný prostě fungovat. Já jsem měl jít na tu večeři teda. Já jsem šel tou ulicí. Jako někteří fakt to poznali na mě, že jsem nějaký jako rozbitý. A já jsem si potom říkal doma, jako čím to je? Proč? Zase taky cítě, nebo co? A je to taková blbost, jo? Nákup, modlitba. Já věřím, že žalmista totiž měl pravdu, když říkal, že Hospodin je blízko těm, kdo jsou zkroušení v srdci a zachraňuje ty, kdo mají zdeptaného ducha. A já věřím, že tam je taková finta v tom, že to neplatí jen pro ty, kteří v tom stavu jsou, ale tu blízkost Boha zažijí i ti, kdo do toho vstupují, do té situace. Já jsem říkal, OK, tak to bude asi ten důvod, proč jsem byl úplně mimo, já jsem fakt šel tou ulicí, pak jsem stál před tu restauraci, říkal, to nemůžu tak jít, co by ti lidi jako kolegové v práci, jak by mi to vysvětloval, že? Tou druhou oblastí, radikální, bavili jsme se o nějaké lásce a milosrdenství, je pro mě oblíbená věc a to je radikální štědrost. A i v tom věřím, že Češi, nebo celkově na světě, Češi jsou velmi aktivní. Možná jsme si všimli finanční pomoci v posledních třeba pár let, ať už to bylo tornádo, co pak byl covid, Ukrajina, zemětřesení, prostě všechny. A teď, když to člověk sleduje, kolik těch peněz, těch financí proudí od lidí prostě dál, je to skvělé. Ale i tam cítím, že je to taková ta emoční věc, je to taková ta je krize, pojďme. Ale když je dobře, tak už jako to pohodlí přece jenom převládá. A zase si myslím, že to je dědictví toho, co začali první křesťané, že ta společnost je v takovém skvělém stavu. No a z pohledu Bible, já myslím, že je to jasné. Jo. Ježíš, ten mluvil o financích častěji, než o lásce nebo o spasení. Že jako může být zarážející, že by byl Ježíš na peníze. A věnoval velkou část podobenství taky, nebo smyšlených příběhů taky financím. Ale přesto u nás, mezi křesťany se jakoby o financích moc nemluví, je to pořád takové tabu, ale já věřím, že jednou se to u nás taky změní a celkově ve společenství křesťanů, protože musím přiznat, že mnohem otevřeněji se o financích bavím třeba v práci. A v Novém zákoně se dočteme o tom dokonce, že ochotného dárce Bůh miluje. A jako, myslím, že to je celkem silné prohlášení, protože Bůh takhle v Biblii se málo kdy píše přímo, že co Bůh miluje nebo koho Bůh miluje. Samozřejmě máme Jan 3:16, Bůh miloval svět, nebo je zmíněné, myslím, že někde, že Bůh miluje církev, ale ochotného dárce Bůh miluje. A tak je to takové to, no nedám, jako aby se neřeklo, ale já dávám, protože můžu.
No to je prostě skvělé. Jo, my prostě dáváme, protože můžeme, proč ne? A já jsem měl to štěstí, že jsem vyrůstal v rodině, kde ať už vědomky nebo nevědomky, naši rodiče buď šli teda příkladem, anebo nám ukazovali, jak být štědrý. A já věřím, že nejde jen o tu jednorázovou pomoc, touhu pomoc, o to srdce, ale i o ten rozum, o to zapojení toho, že si to člověk prostě naplánuje a cíleně si řekne, OK, budu dělat to a to. A co nám se osvědčilo jako v rodině, není to teda moc let, ale myslím, že to funguje, je to, já jsem to nazval, je to štědrost, která nečeká. Že to víme, jak to je, až budu mít dost peněz, až splatím tu hypotéku, až budu mít to auto, až blábla. A už vlastně tušíte, že to je nesmysl. Že to je úplně absurdní takhle uvažovat. A přesto setkávám se s dost lidmi, kteří tak uvažují. A právě mezi kolegy v práci jsem se setkal s tím, že se mě ptali, jako, a proč to děláš? A já jsem říkal, suše odpověděl, to, že můžu. Jo? A to je odzbrojující. To je něco, co vám na to řeknu. A tedy princip štědrosti, která nečeká. Ne, až budu mít jednou dost, ale teď 50 korun měsíčně, teď 500 korun měsíčně. To není o částce, je to o nastavení srdce, je to o nějakých principech, které člověk si zažije už jako mladý člověk. Já jsem nedávno se bavil s jedním mladým člověkem od nás ze sboru a on mi řekl, a on studuje, a on řekl, no víš, my jsme schopni dohromady dát 10 tisíc bokem měsíčně. To je skvělé, to je skvělý potenciál. Otázku, jak to využije, musí samozřejmě myslet na svoji rodinu, zajištění a tak dál, ale to je skvělé, že myslím, že málo kdo z nás to zažil, když začínal. Jako ta doba se posouvá, žijeme v dobré době, si myslím, finanční. A víte, když jsem byl malý, tak jsem snil s bráchou, že jednou budeme žít z 10% příjmu. To je sen. Ale mě nejde o tu částku nebo o ty čísla. Mě jde o to nastavení srdce. A taky jsem snil o tom, že jednou budu mít doma takový obraz, který bude skrývat tajemství. Tak vám to řeknu. Teď už asi jednou budu muset udělat, že ten obraz takhle otevřu, on se tak rozloží, tak krásně ještě další dvě strany a to bude plné lidí, které člověk nějakým způsobem podporuje. Takže já myslím, že radikální štědrost je velmi důležitá. A přesto mě dostala moje žena nedávno. Protože se mě donutila zamyslet, že ještě to vůbec není tam, kde by to mohlo být. A já jsem se jí ptal dopředu, jestli to můžu zmínit, a teď už aspoň bude zavazena, že to musí udělat. A ona to stejně udělá, ona, když se rozhodne, tak. Ona totiž mi řekla, že veškeré finance, které bude mít mimo svoji hlavní činnost, jako živnost, tedy návrhy interiéru, bude dávat bokem a nechávat pro příležitosti. Ne na koupi kabelky, jo, jenom aby se pochopili. Příležitosti. Bavíme se o štědrost. A tehdy jsem si upřímně v duchu říkal, tak miláčku, to trošku přehnala. Ty vůbec netušíš, protože moje žena moc jako peníze čísla neřeší, jako upřímně. Jo? No, to je klidně i 20 nebo 30%, jako občas měsíčně to může být. Tak jsem si jako v duchu říkal. Si to je normálně. Jo? Pro mě to byla sprcha. Pak jsem si říkal, jo, jsi pokrytec, nebo není pokrytec, ale takový, si myslíš, že to máš zvládnuté, jo? Že to máš v pohodě. A pak přijde někdo a ukáže ti, že jde jít ještě někam dál. A tak buďme radikální. 1. Timoteovi 6.17 se píše, těm, kdo jsou v tomto světě bohatí, kladí na srdce, ať nejsou domyšliví, ať nespoléhají na nejisté bohatství, ale na Boha, který nám dává hojnost všeho k užívání. Tam co dál? A tak ještě možná další verše. Tam je napsáno, ať se věnují dobročinnosti, bohatnou v dobrých skutcích, jsou štědří a dělí se s ostatními.
Tak si nastřádají dobrý základ pro budoucnost a chopí se opravdového života. A teď jako otázkou, proč bychom na to nemohli spoléhat, jo, když má člověk finance. Proč ne? Ono, to je běžné, že člověk jako podvědomě střádá finance právě kvůli toho, aby byl nezávislý. Že chce mít život pevně v rukách, protože když mám finance, tak si všechno pořeším, jenže to je naprosto mylná představa. Jo? To je prostě, my nevíme, co bude. A právě někdo v tom i vidí štěstí, jo? Že obecně ta otázka štěstí je zajímavá, protože to je přesně ten princip toho, že si stavíme stále ty laťky dopředu, nebo my si to sami vlastně komplikujeme, protože až budu mít to, až bude dořešené tohle, ať dořeším tenhle projekt a pak postupně jedem, až budem šťastný a teď to je konec a nic. No a tu poslední částí bych chtěl mluvit o nějaké takové radikální pohostinnosti. A zmíním jeden příběh. Před pár lety jsme jeli vlastně s rodinou, jsme jeli do Anglie navštívit jednoho pastora, kde vlastně večera nějakým způsobem pomáhala, když byla jeden rok jako au pair, starala se o děti. A víte, já jsem ho nikdy neviděl. Neviděl jsem vůbec, kdo to je. Stejně tak naše děti. Myslím, že Filip, který měl 4 roky, Emma měla tím pádem asi 2. No ale vydali jsme se prostě na cestu. A abych to upřesnil, je to teda pastor jednoho baptistického sboru, mají 4 holky. A my jsme tam byli jenom na večeři, myslím. Jo? To byla jen 2 hodiny třeba. A dodnes, když nad tím přemýšlím, tak byl to, takhle jsem se málo kdy cítil dobře u někoho. A dokonce Filip, který měl 4 roky, a ty naše děti samozřejmě, jako, nebo samozřejmě, no, anglicky prostě neuměli v té době, tam byly 4 holky, jako úplně mimo, a on dodnes vzpomíná na to. Čím to je? A ptá se, nezajedeme za těmi kamarády do Anglie? Mí kamarády, že? A tak čím to bylo? Čím ta neodolatelnost, jako čím to je? Byla to čistota, jídlo, dojem z toho, jaký měli barák? Můžu vám říct, že čistota to určitě nebyla. Byl to extrém. Jakože fakt. To znamená, ty holky už měly nejmladší, nevím, kolik měla, každopádně už to nebylo malé dítě. A oni tam pořád měli všechny hračky od těch, já nevím, 2 let až do 10, jako v obyváku, jo, takhle hromadě. Teď jako na těch chodbách všechno. A takže tím to nebylo. Ale dozvěděl jsem se jednou důležitou věc, když jsme tam byli, že oni ve svém domě za dobu manželství hostili více jak 100 lidí. A více jak 100 lidí znamená lidi, kteří se chystali na misi. Chystali se prostě někde sloužit. Oni tam přijeli, bydleli tam nad nima, oni se jim věnovali a pomáhali na ulici, služba starším, prostě praktická pomoc na školách. A tehdy mi to docvaklo, že asi to bude asi pramenit z toho, že to je to teplo domova, jakoby přijetí. To, když se návštěva u vás cítí, že jako nasloucháte, jo? Že nemluvíte o tom, co všechno máte skvěle doma a že se cítí bezpečně. A jsem rád, že u nás ve sboru taky jsou takové rodiny, protože to je dar. My asi víte, jak se o tom píše v Biblii, že vlastně je to dar. Takže to nemá každý úplně takhle jakby z fleku. Pro některé je to nějaký proces těžší, třeba pro mě určitě. Člověk je nějakým způsobem takový klidný, chladný a těžko navazuje kontakty s novými lidmi. Ale pak vám vlastně někdo přijde, že ta návštěva s malými dětmi ještě ideálně. A ty to tam prostě povyhazuje. A, no. Jo, to je velká výzva.
Ale já věřím, že právě to je jedna z věcí, která taky může být neodolatelná pro lidi v tomto světě. Protože stejně tak, jak tomu byla ta štědrost, tak i v té pohostinnosti jsem zažil, že se lidé ptají, a proč to jako děláš? Proč ti Ukrajinci jako byli u tebe doma? My jsme se k tomu dostali jak slepý houslím trochu, jo? To nebylo, že jsme nějak extra to vyhledávali, ale když byla možnost, tak se to udělalo takhle a já se vypadají, jako jak je to může nechat samotné doma, když to jsou cizí lidi, vykradou barak. No. Lidi, kteří přijeli, utekli před válkou, mi vykradou barak, jako fakt, nevím, no. Aha. A tak myslím, že to je ta třetí výzva. Měli jsme tedy radikální lásku a milosrdenství, štědrost a pohostinnost. No a teď samozřejmě, jak vždycky je, co nám to jako přinese. Protože dneska, vždycky, když něco člověk dělá, tak za to chce mít, tak můžu ujistit, že nám to přinese život, který žijeme naplno. A dneska je to populární, takové to je žít naplno, že je to vlastně svoboda, takže já nevím, když chcete přinese svobodu a dneska vlastně možnost cestovat třeba, že za pár stovek, pár tisíc nakoupíte letenky, proletíte celý svět, což kdysi třeba nebylo úplně jednoduché. Ale já myslím, že právě s tou svobodou se mluví o finanční svobodě, jenže Ježíš, jak jsme už zmiňovali, mluvil o těch penězích trošku jinak, měl to malinko jinak postavené. A jak teda Ježíš viděl ten život naplno? Aby jsme si přečetli Jana 10.10. Tam je, zloděj přichází, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby měli život v plnosti. Mluví o tom, že je pastýř a měli, to znamená ovce, aby měli život v plnosti. A Ježíš tady o tom jasně mluví. Když budeme následovat jeho učení, jeho směr, tak budeme žít život v plnosti. A to je zajímavé, protože často se mluví o tom, že Ježíš přišel, aby dal něco do budoucna, aby nám dal věčný život, že? To je jako takový ten základ. Ale tady je krása v tom, že tady ukazuje na způsob života, který nám přináší hojnost nebo plnost už teď během života. A v 1. Tesalonickým 5.23 je napsáno, sám Bůh pokoje, kež vás celé posvětí a celého vašeho ducha i duši i tělo, kež zachová bez poskvrny až příchodu našeho Pana Ježíše Krista. Tady je to slovíčko posvětí, je něco, co dneska trošku ztrácí na významu přímě, protože dneska se posvěcuje kdeco, zvony, lodě, upravené kostely. Nedávno jsem se dočetl, že jeden biskup posvětil světlý ležák. Takže asi si chtěl získat nějaké příznivce. Ale v našem kontextu bych spíše posvěcení viděl jako vydání se něčemu. A myslím, že to vydání není něco, co se naučíme a už to prostě jede samo. Je to takový ten, jakože už mám všechno vyřešené, nebo tuhle věc už mám vyřešenou a najednou člověk zjistí, že ani ne, že se třeba zase rozčílil. Ale je to o vydání se a rozhodnutí, co udělám. A je to přesně to, když člověk už má pocit, že má něco zvládnuté a pak přijde vaše žena a řekne vám něco, co posune tu laťku zase někam jinam, třeba v oblasti financí. A já věřím, že v tom vydání se je krása života, že postupně, můžeme tam klidně dát zpátky ten verš, že postupně jdeme životem a učíme se žít vyvážený život. Těla, ducha i duše. Tedy život v plnosti, kterém jsme četli. A věřím, že nám to nějakým způsobem dává smysl. Že můžeme žít život se záměrem, můžeme znát Boží vůli a můžeme díky tomu všemu být neodolatelní jako v společenství, ale i osobně v životě. Buďme tedy radikální v lásce a v milosrdenství. Buďme štědří. A kdo máte ten dar, možná jiní, kteří se do toho chcete připojit, buďme pohostinní. Protože tyto jednoduché
věci. Dokážu obrovský, jako přinést obrovský užitek. Přinést změnu do života lidí. Takže se začnu uvažovat, proč to ten člověk dělá.